Senioři domova jistoty bydlí v novém. Děti ve Skřivánku baví dechová cvičení. Radost a Impuls uvedly 4 koncerty. V přírodním areálu Gliňoč ve Skřečoni jsou hotova první broukoviště a plazoviště. V nových zprávách pozveme také na velikonoční jarmark a ukážeme černé skládky přímo v centru města. Vítám vás. Školský projekt Bohumínský Amos 2018, výsledky výběrových řízení k výstavbám chodníků v ulicích Drátovenská a Sokolská, zjednodušené řízení pro cyklostezku na Panském u Nové Vsi. Nejen o tom jednali radní Bohumína v pondělí 12. března. Vybrané body programu komentuje členka rady Ivona Plačková. Jedním z bodů 69. zasedání bohumínských radních bylo vyhlášení zadání výběrových řízení, dalších výběrových řízení, o která půjde. Rada města na svém zasedání schválila zadání výběrových řízení, a to v rámci zjednodušeného podlimitního řízení a současně i zakázky malého rozsahu. Co se týká těch větších zakázek, jedná se o vybudování cyklostezky na lesoparku na Panském v Bohumíně. Tato cyklostezka bude vlastně vybudována v rámci zvýšení bezpečnosti chodců a cyklistů. Termín realizace této stavby je plánovaný někdy na měsíc červen a ukončená by měla být stavba na podzim. Další velkou zakázkou je vybudování nového chodníku podél ulice Tovární, kde by měl být vybudován nový chodník od můstku až po parkoviště u Tonyho baru. Současně bude vybudován nový chodník před vstupem do firmy Bohemie, který naváží potom na stávající chodník, a taktéž dojde k opravě stávajícího chodníku na ulice Lidická až po stávající chodník. Ještě rada města schválila zadání veřejných zakázek malého rozsahu. Jedná se vlastně o stavební úpravy dvou bytových domů, jeden na ulici Studentská, který bude vlastně v celkové hodnotě 3,8 milionů korun. Dojde zde k opravě fasády, výměny střešních krytin a ostatních. A druhý je potom na náměstí TG Masaryka v celkové hodnotě 4,3 milionů korun. Taktéž bude zateplen, bude vyměněna střešní krytina, oprava balkónu a podobně. K některým výběrovým řízením aktuálního roku už jsou známy výsledky. Rada města schválila výsledky výběrových řízení a současně uzavření smlouvy s dodavateli stavby. Prvně se bude jednat o stavbu chodníku nového v ulici Sokolská Záblatí a druhá stavba bude v ulici Drátovenská, bude se jednat o první a druhou etapu nového chodníku. Co se týká Sokolské, tato stavba byla vysoutěžena ve výši 4,4 milionu korun a v ulici Drátovenské 3,6 milionu. korun. Obě to byly nejvýhodnější ekonomické nabídky. Bohumín znovu chystá ocenění učitelů a školských pracovníků. Připravuje se projekt Bohumínský Amos. Změnou je, že vlastní výběr oceněných pedagogů bude v gesci ředitelů jednotlivých příspěvkových organizací, protože nejlépe vědí, jak jejich pedagogové pracují a jaký byl přínos v letošním školním roce pro školu. A současně druhou změnou je místo konání této akce. Doposavat se konala v prostorách kina. Dnes bude nově v domě pod Zeleným dubem. Vyvrcholením celé té akce bude jmenování Bohumínského Amose dle návrhu Rady města Bohumín. Senioři domova jistoty se zabydlují v nových pokojích a zázemí, které vznikly přestavbou původního objektu. Nově budou žít v komunitách, něco jako domácnostech, kde nechybí vlastní sociální zázemí a kuchyňka. Rekonstrukce trvala 10 měsíců. Klienti po tu dobu bydleli v jednom z nemocničních pavilonů. Poslední minuty v dočasném azylu. V improvizované společenské místnosti v nemocnici klienti čekají na odvoz zpátky domů. V tu chvíli je většina věcí a nábytku už v novém zázemí a tady se uklízí. Náročné jsou spíše ty přípravy, ten samotný převoz a stěhování těch klientů už se snažíme v duchu klidném. Vše začalo od 8 hodin, kdy přijela stěhovací firma a pomocí vlastně sanitní služby a našeho auta, kde může být převoz i mobilních klientů, zvládáme tak, že už v 10 hodin vlastně skoro končíme.
Zhruba o 2 kilometry dál domov jistoty v Šunichalské ulici. Zabydlování je v plném proudu. Po rekonstrukci dům nabízí větší kapacitu, lepší komfort a ještě více domácí prostředí. Služba i život zde se do značné míry změní. Nabízí klientům mnohem větší soukromí, bych řekla, protože ta služba bude poskytována ve 3 domácnostech. V jedné domácnosti bude 7 až 9 klientů, kteří budou mít vlastně své vlastní koupelny na pokojích, případně společné jako v jedné buňce s druhým pokojem a také společenskou místnost s kuchyňkou, kde si mohou připravovat i nějaké jídlo a posedět v nějaké skupinové aktivitě. Každý, kdo má ruce, pomáhá, včetně dobrovolníků. V tomto pokoji právě dolaďují poslední detaily, vybalují oblečení a osobní věci klientů. Krásné jsou ty pokoje, krásné, zvelebují. Velice jsou tady uslužené, že člověk má svoje prostředí a může se pohybovat. Moc se mi to líbí. Včera a předevčírem už, které věci přišly, kteří oni měli hodně věcí mají, že? Tak jsme už dovali do skříň. Včera jsme zaplňovali, umývali skříně, zaplňovali skříně a dneska už ty zbytky postele, hlavně noční stolky a tak. Původně se domov jistoty staral o 16 seniorů. Nový formát služby kapacitu navyšuje na 23 klientů. I díky tomu, že se z přízemí vystěhovalo ředitelství a v prostorách vznikly nové pokoje a zázemí. Určitě bych ráda poděkovala všem zaměstnancům služby domova pro seniory, kteří si opravdu sáhli možná i až na dno sil při přípravě toho objektu. Patří slova díku ještě zaměstnancům domova se zvláštním režimem i některým klientům, dále dobrovolníkům ze sdružení Počteníčko s babičkou a Hodinový vnuk a také v neposlední řadě zaměstnancům krajského úřadu, kteří zde přišli pomoct v rámci společenské odpovědnosti. Přestavba domova pro seniory přišla na 8,5 milionu korun. Moravskoslezský kraj, který je zřizovatelem zařízení, získal na projekt státní dotaci. Zahradníci vysadili první kusy nové skupiny stromů izolační zeleně u dálnice. V úterý přivezli 16 vzrostlých sazenic. Konkrétně v tomto prostoru u ulice Slezská, kousek od starého Bohumína, vysadili 4 duby a 2 habry. Mladé stromky jsou vysoké přes 2,5 metru. Výsadba dalších kusů bude v brzké době následovat. Kolem dálnice u mostu mezi starým a novým Bohumínem jich město vysadí 164 a spolu s nimi téměř 500 keřů. Stromy mají v budoucnu vytvořit izolační pás a pomoci snížit hluk z dálnice, který je na hranici hygienických norem. Bohumín získal na projekt evropskou dotaci skoro 1 milion 300 tisíc korun. Vypadá to, že nastávající jaro motivuje k úklidu, jenže znovu si steleme kolem sebe. A tohle není řešení. Fotografie jsou z počátku března. Někteří z nás vyhodí pod barák, klidně i celou starou sedací soupravu. Vesele takto vytvoří černou skládku, jejíž úklid pak zaplatí všichni. Třeba v Poděbradově ulici bylo po víkendu pohozeno několik skříní. Technické služby je odvezly. A tohle je fotografie pořízená jen o jeden den později. Přitom bohumíňáci mohou ve městě zdarma využít sběrné dvory. Na autory černých skládek volejte městskou policii. Linka 156. Neogotická památka z konce 19. století znovu ve víru očisty. Specialisté počátkem týdne zbavili nánosu masnoty a špíny poslední část fasády hlavní budovy radnice. Povedlo se tak dokončit údržbu, která probíhala v etapách několik let. Ze strany od kostela na očistu naváže výměna vstupních dveří a oken. Půjde o jejich repliky. Cena všech prací 2 miliony 300 tisíc bez daně. A více jak 100 let starou špínu ze sebe smije také vedlejší budova B. I z toho důvodu, že mezi jejími hlavními vstupními dveřmi najde místo nová pamětní deska věnovaná Tomáši Garriku Masarykovi, zhotový sochař z Olomouce. Největší halový turnaj fotbalových přípravek sezóny v regionu. Obrovská sportovní akce přilákala o víkendu do Bohumína na 150 dětí ročníku narození 2007 a 2009. V kategorii U9 se představilo 8 týmů, včetně Baníku Ostrava a polského Tvurkova.
Domácí hráči z FK Bospor Bohumín, vidíme je ve žlutomodrých dresech, si na turnaji vedli výborně. Soupeře válcovali. Tým v čele s kapitánem Patrikem Halou obsadil druhé místo za vítěznou Zašovou. V U11 obsadili domácí hráči sedmé místo. Pohár pro vítěze putovala do polské Ratiboře. Mezinárodní turnaj nabídl druhé pokračování. Výjimečný je tím, že se hraje na dvou hřištích zároveň v hale Bospor. Natáčej videa z dění ve svém okolí. Ukaž nám akci svýma očima. Pochlub se unikátními záběry. Videa v délce do 2 minut nám pošli prostřednictvím své online úschovny dat na e-mail. Ta nejlepší videa odvysíláme. Všechny B reportéry zařadíme do slosování o zajímavé ceny. Podmínky účasti najdeš na našem webu. Staň se B-reportérem Bohumínské televize. Jarní etapa regenerace Glinoče spěje ke konci. Období vegetačního klidu Bohumín využil k probírce stromů a k výstavbě dřevěných biotopů pro brouky a obojživelníky. Město získalo na projekt dotaci Státního fondu životního prostředí. Jeho hlavním cílem je odvodnění lokality, kdy ke stávajícím tůním přibude čtveřice nových. Přírodní areál Glinoč ve Skřečoně na počátku revitalizace. 109 stromů, zejména bříz a olší, půjde k zemi. Tohle už je stav po pár dnech těžby kusů, které byly nebezpečné, náletové nebo stínily tůním, kde žijí obojživelníci. Dnes děláme čtvrtý den kácení stromů. Tím jsme vlastně začali. Porážíme zhruba 109 stromů, které následně krátíme. Z vykácených stromů přímo na místě vznikají hnízdiště pro chráněné druhy zvířat. Například broukoviště jsou rovnou ve třech druzích. Konkrétně tohle je sestavené z kmenu břízy, olše a vrby. Podobných v Glinoči v březnu vzniklo 7. Skládá se to ze dvou částí. Jedna je nadzemní část a druhá je podzemní. Ta je zakopaná zhruba půl metru do země, aby to mělo nějakou stabilitu, aby to pevně drželo. Je to z více druhů dřeva, respektive ze stromů, které jsme pokáceli. Další biotop na první pohled připomíná obyčejnou hromadu roští. Nicméně jde o zimoviště pro obojživelníky. Těchto hromad vlastně vznikne 7 a je to kupa větví proložená větvívkama a případně štěpkou, kterou zase budeme drtit ze zbývajících větví, které se tady vytvoří. Jedním z pilířů revitalizace je snaha zlepšit odtokové poměry. S pomocí stávajících a nových tůní by areál mohl při deštích nově zadržet dalších až 1000 kubíků vody. Odtěžování sedimentů a tvarování proběhne na podzim, opět v době vegetačního klidu. Původní tůně jsou 3, tady a tady. A ty se budou prohlubovat a prakticky nerozšiřovat. A nové tůně jsou 1, 2, 3, 4. Po povodních v roce 2010 jsme chtěli nějakým způsobem vylepšit z hlediska vodohospodářských poměrů a odtokových poměrů. A v podstatě tento projekt Gnilovských tůní, jeden z jeho hlavních cílů je zlepšit právě tu retenční schopnost krajiny, zadržovat vodu v krajině, protože tady odolně lutině, když jsou velké přívalové deště, tak samozřejmě ta voda se dostává až na ulici 1. máje. Začne se vlastně odtěžováním tůní a tvarováním břehu. Materiál bude sloužit do vytvarování těch samotných břehů a na překrývání stanovišť pro obojživelníky. Na podzim nebo z kraje příštího roku přibudou také prvky pro návštěvníky k pozorování přírody. Novinkou bude třeba menší přírodní altán, odpočívadla a stojany na kola. Náklady projektu jsou zdaní skoro 2 miliony korun. 1 milion 100 tisíc přispěje evropská dotace. Jaro přichází do Bohumína. Uvítejme ho na velikonočním jarmarku. V sobotu 24. března. Více jak 80 stánkařů, dřevěné ruské kolo na ruční pohon, historická pekárna, výroba svíček nebo malování obřích kraslic. A také flašenetář, blues a živá zvířata.
kozy a ovce z ostravské zoo, kuřátka, králíci a další. Přijďte v sobotu 24. března na náměstí před radnicí a do foajeru kina od 8 do 15 hodin. Vstup zdarma. Zvou K3 a město Bohumín. Správné dýchání je pro děti důležité, zejména pro ty malé. Pokud si osvojí špatné návyky, je velmi pravděpodobné, že se to nepříznivě odrazí třeba ve výslovnosti hlásek nebo v držení těla. Mateřinky proto zavedly do praxe cílená dechová cvičení, jako například školka Skřivánek ve Smetanově ulici v Novém Bohumíně. Vypadá to jako obyčejná dráha z kostek, jenže tahle má přidanou hodnotu. Míček pro stolní tenis děti posunují uličkami výhradně s pomocí dechu. U toho se zase zaměřují na ten nádech nosem, výdech pusou, aby našpolili rty a soustředili ten výdech na míček. Dále dneska jsem jim třeba připravila stanoviště s dortem a s kytičkama, kdy jsem je motivovala tím, že děti si i procvičili vlastně matematické představy, počítali, kolikrát svouknout dort. Originálních stanovišť je hned několik. U některých úkolů děti sedí, jako u velmi oblíbeného foukání do vody. Jiné prvky probíhají ve stoje. Všechny mají hravou formu. Dechová cvičení vlastně slouží k tomu, aby se děti naučili dýchat nosem, vydechovat pusou, tak, aby u toho nezvedali ramena, aby se naučili nadechovat čím jak nejvíce do bříška, procvičujou vlastně celé dechové svalstvo a taky bránici. Mě se líbí foukání do vody. Mě bavil Pírka, jak jsme foukali. U kterého cvičení ses musela nejvíce nadechnout? Pingponky. Do větrníku. Je to těžší do větrníku? Jo. Proč? Protože je to trochu těžké. Další série cviků probíhá na podložce v leže, cílí na pohyb bránice. Každému dítěti při cvičení asistuje plyšová hračka. V tomto případě je praktickou pomůckou. Slouží jako vizuální kontrola. Dítě vidí, že bříško se při správném dýchání zvedá a klesá. V této mateřince se dechovým cvičením věnují zejména malé děti, aby si návyky zafixovaly. Starší předškoláci mají trénink správného dýchání obohacený o více prvků zaměřených na výslovnost. Program trvá zpravidla celé dopoledne, jednou týdně. Čím dál častěji vidíme, že děti mají vlastně nějaké poruchy v řeči a provádíme s nima právě toto dechové cvičení, kterým jednak posilují dechové svaly, a jednak k tomu přidáváme potom i hlas. Provádíme artikulační cvičení, kdy cvičíme rty, jazyček, čelisti a to vlastně jedno s druhým potom nám dává nějaké pokroky v té jejich řeči. Tak zastavíme, vypustíme páru. Výstavba nového městského centra sociálních služeb začala. Budova bývalé školy v Masarykově ulici patří stavebním dělníkům. Otloukávají omítky, likvidují staré sociální zázemí a podlahové krytiny. Aktuálně se čeká na výsledky sond podlah. Přestavba potrvá 2 roky. Vznikne zde zázemí pro sociálně terapeutické dílny, denní stacionář i provedení příspěvkové organizace města. Rekonstrukce změní dispozice. Dům dostane nová okna, střešní krytinu a přibude výtah, aby byl přístup bezbariérový. K úpravám dojde také v zahradě. Bohumín za rekonstrukci zaplatí 27 767 000 korun bez daně. S financováním pomůže evropská a státní dotace. Uhradí 90% způsobilých výdajů. A
akvacentrum, saunový svět, adventure golf, sportovní hala a taky zimní stadion nebo hobby park. Aktivity, které nejen pro bohumíňáky provozuje městská společnost Bospor. Od půlky března mění logo. Původní s plaváním a hokejem ve znaku nahradilo nové v barevné kombinaci modrá, oranžová a černá. Logu teď dominuje penzion ve věži, kdysi vodojem. Má symbolizovat zastřešení všech služeb Bosporu. Písmeno B pak graficky navazuje na logo města. Bospor funguje od roku 2003, jen v loni jeho areály prošlo na 500 000 návštěvníků. Medailové žně prožili závodníci oddílu silového trojboje Téje Viktorie. Na mistrovstvích České republiky s podpůrnými dresy a benchpressu získali 11 kovů. K nejvýraznějším tvářím patří Kateřina Skudříková. V trojboji obhájila loňský titul s výkonem 392,5 kg a zlato brala také na mistrovství v benchpressu. Národní rekord v dřepu se pak povedl teprve 14-leté Denise Turkové a v benchpressu dorostenci Nikolasi Tótovi. Jejich sbírku zlatých medailí doplnila stříbrem Tereza Hermanová. V hlavní kategorii mužů vybojoval pro Bohumín medaile Martin Turek. V trojboji stříbro s výkonem 680 kg a v benchpressu bronz. Měl to být obyčejný výlet. Prohlídka zámeckých exponátů. Ale viděli něco, co neměli. Vypadá hezky. Orient nebo něco takového, ne? Když jde o peníze, nevíte, komu věřit. Proto museli vymyslet svůj plán. Mají to udělat ve středu v noci. Musíme se tam nějak dostat. Dokáže skupinka přátel zabránit zločinu? Nebo přijde zrada a budou v nebezpečí. To se dozvíte už brzy. V Bohumíně se objevil fantom, alespoň na koncertu tanečního souboru Radost a Impuls. Nositel mnoha titulů mistrů republiky, Evropy i světa vstoupil do své 36. sezóny. Je plná nápadů, nabízí témata jako svět zvířat, muž a žena, mezilidské vztahy nebo moderní technologie. Letos je velkým tahákem skupina Impuls. Tom v supermarketu, jedna z 25 nových choreografií. V disciplínách show, jazz a moderní tanec se na koncertu představilo skoro 140 dětí a mládeže. To je nejvíce za poslední roky. Stalo to spoustu práce, námahy a energie, tanečníky, trenéry, choreografii, rodiče. A možná je výrazný tím, že máme více dětí, máme o 30 dětí více, takže je to poznat na té práci naši. Asi podzim, to je moderná, a nejnáročnější je asi doktor Tlapka, to je veterina. Má hodně rekvizit a je takový, že se převlíkáme. Je to velmi logisticky náročná věc, hlavně rekvizitáři, bez rodičů, tatínků, maminek, hlídacích by to nešlo, protože letos máme 42 bejbošků, což jsou děti ve věku 3 až 5 let. Co máte na sobě? Vesty, trička, klobouky a takové kalhoty loupežnické. A kdo vám nejvíce pomáhal? Kamarádka, která s námi tancuje. Každá si pomáháme navzájem. Thank you.
Výraznou tváří sezóny je Impuls. Skupinou prošlo už 9 generací. Tanečníci starší 15 let teď patří k nejpočetnějším partám ročníku. Hitem je velká show formace Femme Fatale. Jedna žena, dva muži a pokr. Autoři Lenka Krčová a kolektiv. Iva mě teoreticky chce svést, ale je na Dankovy straně. A já vyhraju všechny ty hry s Dankem. A Iva mi potom vezme ten kufřík a dáme ho prostě Dankovi a bude si s ním užívat. Hodně jsme trénovali o víkendech. Měli jsme docela dlouhé tréninky a v průběhu týdne také. Vaši předchůdci získali na mistrovství světa zlatou medaili. Je to pro vás závazek, možná cíl? Jak to vidíte? Jo, je to pro nás velký cíl, musíme hodně trénovat a snad se to vyplatí. To přemýšlím, jak to udělat, hledání té pointy a všechno možné. A vlastně pokud ten tanec trvá 4 minuty, je strašně těžké natlačit velký příběh do 4 minut. Takže tohle to je v tom těžké, v tom tancování. Do síně slávy radosti a impulzu vstoupila Hanka Michnová, která v souboru působí 12 let. Ona i další tanečníci se chystají na soutěže. Boje o titul mistra republiky začnou regionálním kolem už koncem března. Amnestie pro zapomnětlivé čtenáře je zpátky. Od pondělí 19. do soboty 24. března můžete pozdě vrácené knihy odevzdat bez postihu. Podmínkou prominutí upomínky je vrácení všech vypůjčených svazků, na které zpozdné vzniklo. Platí na všech pobočkách knihovny v době provozu. Táta a já. Centrum rodiny Bobeš nabízí pravidelný prostor pro tatínky a jejich ratolesti. Tentokrát v pondělí 19. března od 15 hodin v herně v Nerudově ulici. Indián Azdrubal Torres bude hostem v knihovně K3. Povypráví o tradicích svého kmene, o krásách přírody Kolumbie i o tamní současné krizové situaci. V pondělí 19. března od 18 hodin. Pobočka knihovny v Novém Bohumíně. 187 schodů, 40 metrů vysoké vodárenské věže. To je výzva. Zapojte se do 13. ročníku běhu do schodů penzionu ve věži v úterý 20. března od 12 do 15 hodin. Zúčastnit se může každý starší 16 let. Sestav partu a přijďte si zahrát. Bospor pořádá 3. ročník velikonočního turnaje pro veřejnost. Na hřišti s umělou trávou ve sportovní hale v sobotu 24. března od 9 hodin. Ve hře jsou poháry, diplomy i putovní trofej. Registrujte se k účasti včas. Ze zpráv televizního informačního kanálu Bohumín je to pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost a na viděnou. Výpravní budova železniční stanice v Novém Bohumíně pochází z roku 1860. Byla postavena na místě původní staniční budovy už z roku 1847, kdy do tehdejší stanice Šunichl Bohumín nádraží přijel první vlak severní dráhy císaře Ferdinanda. Dodnes je Bohumín významným železničním uzlem a právě i přivedení železnice na území tehdejšího bažinatého lesa dalo vzniknout samotnému centru dnešního Bohumína, městské části Nový Bohumín. Nádražní budova v novorenesančním stylu byla do dnešní podoby přestavěna v letech 1902 až 1904. Stanice se pyšní štukovou výzdobou. Generální oprava celé budovy pak proběhla v 90. letech minulého století. Letí.